Chceš ty kytičky vyfotografovat? Amálko, ty je tady máš rozběhaný venku, ty už to nemáš pod kontrolou, viď? Tady je Černošek. Černošku, ty kluku. To je hezky, viď, venku. Hele, a kde máme ty další? A všech 5 je venku, jo? Oni chodí postupně? Oni si tak nějak... Jo, tak já ti tady natočím ty tvoje kytičky. Jak jsi to tady pěkně udělala. Hele, a je i dost vody, jsem koukal. Tyčka nám ukazuje dostatek vody. Hele, a ty květináčky jsou hezký na tom betonu. Tady někdo má nový vrata. Tak co, Amálko, kde máš ten zbytek? Co, kde je máš? Ty je hledáš, viď? Ty je hledáš, ale jeden přišel. No. Jsou zalezlí, viď? Vzadu nejsou, tak budou asi za barákem, no. To je radost Černošku, viď? Paráda.